Midofilm uvádí Sisi. Hlavní roli v českém znění Zora Besrlová. Dále hrají v českém znění Jiří Dvořák, Aranka Lapešová, Ludmila Slancová, Jaroslav Dufek, Maximilián Horniš, Jiří Balcárek, Zuzana Slavíková, Oldřich Slavík, Anděla Čisáriková, Monika Maláčová, Luboš Ondráček, Rudolf Kokeš, Zdeněk Dvořák a další. České znění připravili produkce Jitka Kočíková, zvuk Karel Peřinka, české dialogy Evženie Nováková, překlad a režie českého znění Rostislav Lanzmann. Buďte zdraví! Nákonečně zabrá a vypadá to na pořádný kousek. Děti, pojďte sem! To musíte vidět! Rychle, tatínek už chytil rybu! Tam ježíte! Co se stalo? Určitě bude obrovská, utíkejte! Pojďte rychle! Děti, poběžte rychle! No tak, počkejte na mě! Juchu, tatínek chytil rybu! Tati, počkej na nás! Poběžte rychle, podívejte se na ní! To je kousek! Tatínek chytil rybu! Mami! Tatínek chytil rybu a je takhle veliká! Tatínek chytil rybu a je veliká! Lovu zdar! Juhu! Kdo podrží udici? Ne, tiče, nechte toho. Tu máš gakre podrží. Donesu podvěra. Nekřič. Já ji chci vědět. Dej mi, pojď mi. Proboha, gakre. Tatínku. Co to vyváříte? Proboha, to mi ještě chybělo. Pojď. Gakla máme, ale kde je ryba? Ta nám mezi tím utekla. Pojďme se nasnídat. Kde jsou ty lety klobásky? Jan, mám ráda. Děti, nekřičte tolik. Nechápu, kam se tak ženete. No tak posaďte se rychle ke stolu. Maxi, při jídle ten klobouk na hlavu nepatří. Doufám, že na mě ještě taky něco zbylo. No, snad ano. 3, 6, 18, 29, no to stačí. To ano. Doufám. Gakle. Vypadáš teď jako Hastrman. A ty taky. Tomasi, převlečte naše prince. A pořádně, páni prince, vysušte. Taky můžu si jeden říct, mám hrozný hlas. Já taky. No berte se. Maxi, už zase jíš jako dřevorubec. Protože mi chutná. Ale měl bys jít alespoň trochu svým dětem příkladem. Vždyť baští zrovna tak. No právě. A kde je Sisi? Vyjela si na koni. A Nene? Nene nemá klobásky ráda. Aspoň jich zbude víc na nás. Mami? Ano? Můžeme si zahrát kuželky? Ano, jistě, běžte. Mně se z nich rozkočí hlava. No prosím, podívej se na to. Ani jeden z nich nejedl příborem. A víš proč? Protože ty jíš taky rukama. Podívej, drahá.
Už přes 25 let se mě marně snažíš vychovat. Někdo přece musí dbát na to, aby náš dům úplně nespustl. Především musím myslet na budoucnost. Máme 5 dcer a Helena už je na vdávání. A kdo k nám přijde? Pan Johann Petzmacher. Že prosím. To je ta tvoje společnost, syn Hostinského z Vídně. Ruku líbám, výsosti. Dobré jitro. Buď vítán. Servus, Maxi. Servus. Kdy jsi vlastně přijel? Včera večer. A to se ozýváš až teď? Kde ses ubytoval? Přímo nad novým poštovním úřadem. Dnes jsem se celé odpoledne díval, jak pošmistr... jak se jmenuje ten moderní vynález? Jo, už vím, telegrafon. Ano, zajímavý vynález. Už jsme se raději byli taky podívat, že? Jo, představ si, on jen takhle klepe na stůl. A slyší to až Mnichově. Tohle u nás máme dávno. Teď zatelegrafuju Tomasovi. K službám, vaše výsosti. Co jsi mu telegrafoval? Aby přinesl lehké červené víno. Tak co je nového ve Vídni? Vlastně skoro nic, až na ten atentát na císaře. Páni z vlády ho mají pořád ještě plnou hlavu. Ve dne v noci se klepou strachy. Jediný odvážný člověk u dvora je Sofie. Když říkáte Sofie, pak máte jistě na mysli matku jeho výsosti, její císařskou výsost, arcivévodkyni Sofii. Ano, přesně tu. Víš, že se Sofie rozhodla, promiňte, vaše císařská paní sestra, jejich císaře, tedy vlastně našeho císaře, že ho chce oženit? A už se snad ví s kým? Ne, to se prozatím ještě neví. A ročník 49. Vynikající. Jestli ti nebude chutnat tohle, tak pak už žádné. O, mě chutná každé. Tak. Děkuji. Teď si připijeme na tu tvou Sofii. Já ji sice nesnáším, ale když je tu důvod k napití, tak si klidně připiju na její zdraví a také na budoucí císařovnu rakouskou. Na zdraví. Na zdraví. Maxi. Nebyla to Sisi? Určitě jede na tom divokém koni. Sisi! Dobré jitro! A přeskoč ty růže! Ne, ještě ji naváděj! Povídni ho! Jepi! Bravo! Já snad z toho rozčilování nikdy nevýjdu. Mám skvělou dceru. Už běžím, princezno. No, skákala Greta dobře? Je výborná. Měl jste ji vidět. Žádné překážky se nezalekne. Dnes na ní ovsem nešetřete. Jistě, dnes si to zaslouží. Kde je ptačí zob? Tamhle je připravený. Děkuji. Pojď, Greto, pojď. Tady je mléko pro Xavera. Jak se mu vede? Ten už je čiperný, ale od nikoho si nechce nic vzít, jen od vás, princezno. Asi proto, že jsem ho našla. Ano. Dejte jim, prosím, čerstvou vodu. Jistě, princezno. Pary, Belo, fuj, do rohu! Xaver se musí nasnídat. Xavere, zažeň ho, prožeň ho. To je ono, bravo, nenech si to od něj líbit. Zažeň ho! Správně, Xavere, jen se bráň, zažeň ho! Lehnout mi tři chlupatí zlobivci! Fuj! Pojď, Xavere, pojď. Pojď sem ke mně, neboj. Opovažte se! Fuj! To je dobro, tak Xavere, že? To je dobré mlíčko. Dobré jitro, princezno. Dobré jitro, paní Šteklová. Co dělá vaše dna? No jo, moje ruce mi říkají, že bude pršet. Přinesu vám zase francouzku. Ano, ale jen k natírání. Podle něj víc vypije, než natře na ty svoje ruce. To ne, přece bych ji nepila. Jo. Dobré jitro, papily. Dobré. Vidíš? Ano, je moc pěkný. A jak se ohlíží po